Ahoj, Freak, zdraví vás z Defy u 89. části Let's Play na hru Desu 4. A v minulý části jsme tak nějak dobyvavili tady tohle ten nádherný domek, jsem na ně strašně pyšná. A já jsem tak nějak přemýšlela, aby holkám, když se odstěhují, myslím Tracy a Juliet, tak aby jim zbyly ty vazby, které jakoby mají s rodinou, tak necháme přestěhovat celou rodinu. Nevím, jestli budou mít ostatní tady ten baráček, možná, že ho tady budou muset nechat. Já nevím, jak jakoby to udělat, ale snad to nějak vymyslím, aby jsme ten domeček dali, i když on je strašně velký. No, tak když tak prostě budou bydlet někde jinde, ale chci, aby měli společný vazby, aby měli v tom městě, rodiče a mohli je navštěvovat, až budou třeba starší. A myslím si, že to k tomu patří. Určitě asi sebou vezmeme i hrobečky. Uvidíme, jak to uděláme. Já se pak zeptám Adíka, jak by to šlo udělat úplně nejlíp. A jas, koukám, že Juliet je vzhůru, protože má zase něco pod postelí, že jo? A tak vzbudíme Tracy. Pokropíme příšeru pod postelí. Má to? Nedokázala navázat kontakt s příšerou pod postele? Nešil! Snažíme se! Tak, co? Dobrý? Cajk? Ne? Není tam? Oh my god! What? I say what? Ty say yay! Už? Pokropit! Pokropí, pořádný skrop! Ona ji tam nevidí? Co je? Kam jde? What the fuck? Hele, a dost, holčičko. Kurňa, jako. To je fakt divný. Tak každopádně holky si pak budou moct povídat. Až pokropí tu příšeru. Oni stejně jsou zhůru tady už tíhle cti. Takže já se podívám, kdo jde do práce. Za dva dny až. By se mohli teda s ní dobili z restaurantu asi. Si myslím, že je čas. Ty máš nízkou společenskost, oni mají docela solidní, všechno v pohodě, takže já si myslím, že by se mohli tak nějak jakoby pokecat, vtip o politice, whatever, důležitý rozhovor, upřímný kompliment a that's it. Ty čekáš furt a zase má hlad, má furt hlad jako. Teď by mě zajímalo, jestli on uklidí tady tohle, nebo jestli to tam nechá. Tak co, holky? Co? Pokrop tu příšeru! Ne. Probírat zájmy teda. Přímý kompliment. Sebejistá. Fajn, probírat zájmy. Rozradostnit den. Dělat si legraci z dospělých, no samozřejmě, vtip o slonech, whatever. A načině vyprávět o sladkostech. Nevidím, že by tam ta příšera byla. Načině vyprávět o pírech budem. Společenskost nám to krásně přidává, takže pecka paráda pecka. Co vy dvě? Společenskost, že by šla nahoru malinko, aha, trošku, jo. Jde to. Vempi nulic. Tak, ty půjdeš na záchod. Půjdeš to vyhodit a ty si půjdeš bublinkovat. To je příchuť na nefritový drak. Jak ona to obešla, ona nechtěla ho rušit na to, ale tě, to je celý cute. Sedni si k tomu a hul. Si já srandu. Hej, sednout a vyzkoušet. tak co, holky. Vy jste na to docela cajk. Já si myslím, že se můžete jít asi obě dvě najíst. Tak, porci. Ona se jí chce jenom spát, tak ona si půjčí postel její, tak jo. Šup, šup, tam už příšera nebude. Scarlett je taky vzhůru.
Ty budeš dělat co? Ty jdeš kdy do práce? Taky za 2 dny. Co s nima, jako? Furt jsou tady nasečkovaný doma, fakt, že jo. Fakt, že jo. Tak, ty si dáš taky jídlo. Kam šla? Ona šla do další lednice. Ach jo. A půjdeš sklízet. Je znuděná, to je fajn. Ty máš o tvoj úkol. No nemáš, jo. Že si pak udělá úkol a půjde se lehnout. A majordomu se jako se pěkně fláká tady. Že nám utírá imaginární prach, je teda sice hezký, ale... I don't know. Ona je napjatá? Introverze, použití v ublifuku. Všichni by měli nechat Siminku Iris na pokoji. Co se jí děje? Ona je zhulená. Tak jo, tak to necháme. A... Necháme toho a co budeme dělat? Programování má na to a všechno splnění. Ona je hrozně šikovná. A co? Udržet si soustřední při hraní videohra po dobu 2 hodin. V kuse to jsme klidně mohli splnit. Hrát hry? Uchvatný sporty, whatever. 2 hodiny. Cajk, cajk. Můžete mi majordome vysvětlit, co tady děláte? Proč nesete ten talíř a sedíte tady tak strašně divně? Co to tam máte na tom talíři? Vy máte dort? Vidíte náš dort? No jen si poslušte. Jak myslíte, no? Jsi taky docela v pohodě, jsem ráda, to jo. Jsem se docela jakoby postaral o ty Simíky, taky za 2 dny jde. No tak to nám nezbývá opravdu nic jiného, než se soustředit na tu Belis restauraci. Já to samozřejmě střihnu, protože na tom není nic podstatného, jenom aby jsme vydělali nějaký penízky. Teď konce nemůžeme skillovat nějak personál, takže opravdu budeme se snažit jenom vydělat ty potřeby. Co jsem to chtěla vydělat? Počkat. Vyplňovat zprávy. That's right. Že byste to po sobě uklidil? Já chci mi co běži. tak. Ty jdeš vyplňovat zprávy, ty děláš co? Ty jsi sklidila. Jsem zvědavá. Máme jahody? Jestli máme jahody? A máme 7 krásky. Jestli máme 7 krásky? Máme hledík. Fuck. Jo, aha. Katemet, já potřebuju jí udělat, aby měla fakt na 7. A na 7 to zahradničení. A tak, tohle máme 90. A 7 000, takže máme už i na skillování. Těch našich příšeráků. Já to stojí nechám asi. A růže. A jsme bohatý zase. Jsme zase bohatý. A tak fajn, ona nemá stejně co dělat, takže já jí dám, ať si skilluje to zahradničení, kde to je vaření, se můžeme prodat klidně, whatever. A gromanský jídlo taky prodáme, stejně jak nám vaří majordomus. Ona to tady toho má prostě strašně hodně. Zahradničení, šup. Běž si skillovat, dámičko. Jsme bohatý! Juhu! Kit. Oh, what the fuck is that? What the fuck is that? Ne. Ještě jak má tu plešku. Pane bože! Ne. Tak fajn, tady všichni všechno něco dělají. Strašně se čtělí všichni. Dodělej ten úkol, aby jsi šla lehnout. Dělej, neflákej se, dělej. Tak, co? Oni asi spát nebudeš, tak slechneš do její. A honoráře, 80. Nic moc, pleší trh. Nevím, jestli vyrazí, asi ne. Dokončený úkol, paráda. A dáme jí spát, ty si hraješ, už to zvládla? Potřebuji, aby to zvládla. Už? Ne. Já si myslím, že už to je 2 hodiny. Dělej! 2 hodiny! Stoperdo! Vyplňuješ ty zprávy?
Tož to budeš mi hotový. Mít 30 oken? Tak to ne, no. Tak to asi nedáváme. Tak, ty to dovyplníš, půjdeš na záchod. A asi se půjdeš tady koukat na televizi. A my pojedeme s ní, až to dodělá. Soustředění. Aha, udrží si soustředění. Aha, tak ona není soustředěna. Tak to je smůla. Tak ji dáme najíst. Jak já mám dát, aby se soustředila? I don't know. To trvalo, než se jakoby najedla. Máme tady ten obraz. Z Instagram. Fuj, to je hnusný, já to vy to... K ničemu prostě. Nikomu někdo volá! Hello! Ne, nejdeme nikde. Nejdeme nikde. Vždyť porci. Uvař nám něco, majordome. Uvař nám něco dobrého. Nemám čas, čtu si. A fajn. Tak si trhněte nohou. Až vás vyhodíme plešáku, tak budete brečet určitě. Scarlett musí zahodit do práce. Aspoň někdo jde. Nějak jsou všichni jakoby v pohodě. Já si myslím, že cajk, takže vezmeme jí. A pojedeme a do Bliss restaurantu. All right! A ještě předtím, než se odstěhujeme se Simíkama do jiného města, tak prodáme Bliss restauraci. To už nebude naší součástí. Sice mi to líto, ale prostě budu muset. Tak, dáme otevřít. Necháme našurovat. Hej, co tady on dělá? Všechny do práce a jdeme makat, all right. A já to musím zapnout, protože Scarlett byla povýšena na pozici seriózní hudebnice, bude vydělávat o 11 milánů na hodinu víc a dostala bonus 1165. Jsem strašně šťastná, že to takhle je. A co jsem chtěla ještě říct, tak tady jsem snad povýšila skoro všechen personál, kde je tohle. Obsluha byla fantastická. Hodně servírky, dala jsem nějaké školení, plus jsem sem dala novýho kuchaře, ale ten nový kuchař asi potřebuje svůj vlastní ten pultík, takže já pak až zavřu, tak sem dám ještě jeden nějak do této kuchyňky a trošičku bych takhle nějak udělala hezčí ty toalety a jas, uvidíme. All right. A zlepšilo se nám hodnocení na 4,5 hvězdičky na... Ne, z 3,5 hvězdičky na 4 hvězdičky, já jsem strašně šťastná. Ještě možná, že bych trošku pošolíchala to menu, já nevím, jak se to dělá. Právě týdelní lístek a my můžeme snad začít vařit něco trošičku lepšího. Sladkokyselý lilek. Teď já nevím, jakoby, co já mám na tom, jo. Když dáme plus, tak můžeme dělat víc věcí. Můžeme udělat i něco jakoby fakt obtížného, protože už máme tohohle kuchaře fakt vyskylovanýho naplno, takže můžeme třeba plástové zeleninové košičky. Za to prostě zase dostaneme víc peněz, že jo? Of course. Tady dáme pryč zapečený filé a pečený brambor dáme pryč. Čím víc jakoby zase budeme mít dražších věcí, tím líp. Tak, tady to dáme takhle pryč a dáme nějaký fakt drahý zákusek. A třeba pečenou Aljašku. Yes. Co se týče tady těla z těch předkrmů, tak tady tak nějaký asi vynecháme to dango a ten sen. A dáme zase nějaký drahý. Třeba nigiri ze čtverzubce. Fajn, já si myslím, že cajk, že to potvrdíme a já zase chviličku ještě budu hrát.
A já si myslím, že jsme vydělali prakticky jakoby docela dost a docela dost jsme postoupili a teď mě to začalo zrovna bavit, když za zhruba 10-11 částí tady s tím podnikem skončím. A zase se asi zeptám Adíka, jak by to teda šlo si jakoby nechat Belis restauraci. Nevím, jestli na tom San Mishuno, kde budeme, jestli to je San Mishuno. Bude to San Mishuno, nebo to není? No, to nevadí, prostě v tom větším městě, jestli tam vůbec je místo na Belis restauraci, byla bych ráda a vměstnala to tam. All right, takže zavřeme. Vydělali jsme 580, myslím si, že to je fakt super. Co to je neutrální? Podle spokojenosti zaměstnanců poznáte, jak dobře se vaše zaměstnanci v práci cítí. Povýšení a milé chování zvýší jejich spokojenost. No, že by tam byly všichni nějak, ta je nespokojená, že jo? A to se mi prostě všechny nějak jakoby povýšilo, jakože to nechápu. Vypadněte. Get the fuck off. Tak. Tady tohle uklidíme, jestli to půjde. Nějak. On uklízí taky. Nevím, proč tam máme ten talíř za tím tím. Umíme tady tohle. Hezky pěkně si to tady takhle vyšperkujeme. Já nechám si sem posadit Tomase. Už to umije, myčka nám funguje hezky pěkně. Já si myslím, že bychom tam mohli dát asi dvě myčky, takže jdu na to. Podnik má 773. Tak. Dáme pryč tady tohle a dáme pryč tady tohle. Tady vůbec jakoby nepotřebujeme. Tohle to dáme takhle. Kož dáme sem. Tohle to dáme sem. A kolik stojí tohle? Sakra, vás to sem asi nevejde. Nedostali k prostředku, fajn. Převedeme si tisícovku, snad to bude stačit. A kolik to stojí? Vás to sem stejně tak nevejde. Jak nedostali k prostředku? Hajzlové. 3300, are you fucking kidding me? No, nedá se nic dělat. Jako je to tady docela dost malý. Já si myslím, že to budu muset nějak asi trošku zvětšit. Tak jo, tak já jdu tvořit. Tak, takhle jsem to tady udělala. Je tady trošičku jinačí záchod. A jinačí kuchyňka. A jsem docela ráda, že to tady takhle je. Doufám, že to bude dobře fungovat. Já to nemůžu dát blíž, škoda. A já si myslím, že to je fajn, takže si to uložím a pojedu domů. OK. Jsme doma. A balík si restauraci necháme na pokoji. A já se podívám, oni jsou zase všichni vzhůru. To mi jako neudělali radost, protože nemám chvíli klidu od nich. Postaráme se o tom, a se ten teďkon z chvilku makal. A klidí zkažený jídlo a půjde si dát něco k snědku. Kde nemáme prostě absolutně nic, já nevím, já jsem dávala tomu majordomovi, aby nám něco uvařil, ale on nám prostě nic uvařit asi nechce, nebo já nevím. Takže doufám, že to teďkonc, až to nakliknu, tak to bude cajk. Kde je ten majordomus? Go fucking do something. Další možnosti? Majordomus, dát úkol. Uvařit jídlo pro skupinu. Go! Rozbito. A tak sem. Koláč. Aspoň koláč. Už vaří. Jako a dělá, jako. Ty. Použít a dezinfikovat. Všichni se vystříháte na záchodech, jak vidím. Ty se vezmeš kousek koláče, než půjdeš spát. A šupky dubky, kde je Scarlett, ta potřebuje nutně na záchod. Já se fakt zblázním, otevřít, sníst, toaleta a půjde skillovat zahradničení. Hezky pěkně. Co to je? Načos se salsou, to jsi taky mohl dát víc záležet. Máme hlad, my máme hlad! Tak, teď nevím, jestli se někdo půjde, tak radši půjdeme na tohle ten záchod.
Co ty tady děláš? What the fuck are you doing here? Sice poci, všichni jedí, všichni to tady všechno nechávají. Hnus prostě strašnej. Ty si dáš určitě ještě jednu porci, protože jsi hubená, třeba tě trošku přejíst. A co s tebou? Zábava žádná, takže budeš tady nahoru a půjdeš a se dívat třeba na nějaký film. Mě by docela zajímalo, a jak to je s tím majordomem, jestli prostě on a vaří jakoby jenom po tom pokynu, anebo jestli nám začne vařit někdy i sám od sebe. Protože mně přijde, že dřív jakoby sám od sebe nám vařil a teď se na nás pěkně vykašlává. A tlos to nejde prostě s tím nic udělat. Tak, co s tebou? Pojď spát prostě, jsi přežraný a pojď spát. Protože on je přežraný. Ona by měla být přežraná. A ona je v pohodě, ona prostě to je takový ten cimík, který dokáže sežrat všechno a bude úplně v pohodě. Myslím, že bychom jí ale mohli koupit nějaký ten posilovací stroj, aby trošičku byla... A tyjo, já jsem sem něco dávala. No jasně, jsem sem něco dávala, nevím proč, kde to je, jako. Nevím, proč to zmizelo. Dávala jsem sem tohle. A nevím, kam to zmizlo. Nemůžeme to dát tady sem, na tu římsu? Smulík. Co je tohle? Práce se dřevem probíhající, to můžeme asi smazat, že jo? Tohle taky dáme pryč. Hejky. Jak to, že tady mám zmizely? Pojď sem. Ty půjdeš sem. Tak. To je dáme trošku dozadu. A ty půjdeš sem. Nevím, kam nám zmizel, jestli jsem... Já nevím. Tohle to můžeme vyhodit, olivy taky, jednu tuto, tohle to taky můžeme dát pryč, tohle taky. A dvakrát tyhle. Nevím, kde jsme je měli, že je tady nemáme. Hej, bych je chtěla mít tady takhle hezky. Tak, paráda, vyřešeno. Problem solved. Jo. Samozřejmě, že jo, že jsem jí to sem nedala. Tak já nevím, jestli by třeba... Tady je zase nějaká mísa! Ten bordel! God damn it! Poj! Nos! Mohla by začít dělat jogu, a to si myslím, že tady na to máme něco? Ne, nemáme. Tak jo. Boxovat nechci, aby boxovala. Koníčky a dovednosti... Tak dáme jí sem tady tohle. Hezky pěkně bude cvičit. Tak. Pojď cvičit jogu. Je přežraná? Ne. Prostě ne. Může sežrat všechno, ale není přežraná. Jo, ono. Tak je ono. Co to malá má hlad. A velký. A chci porci. A ty děláš jako co tam? Proč jsi nešla na záchod? Můžeš mi to vysvětlit? Co ti udělal ten zlej záchodníček? Kde je ta knížečka? Jo, jasně, dáme jí se. Tak, fajn, postaráno. Ty se koukáš na film, ty tam stojíš úplně divně. Nevím, proč tam stojí. Nevím, proč prostě se nešel vyspat, jako. Tak, ty děláš co? Ty se soustředíš, paráda, pecka, paráda, ty papáš, papiouška, skiska, půjdeš spát. Nech ten talířek na zemi. Nech ho na zemi. Tak, no hodná, aspoň dala na stůl. Hodná holčička to je. Jít do školy? Oh, ono je pondělí. God freaking damn it. Tak, už necvič. Takže děti jsou úplně v prčicích a do školy, fajn, pohodě, to se stává prostě v těch nejlepších rodinách. A myslím si, že u vás freak se to stává taky tak někdy. Tak, mohla by se u toho takhle spolu trošičku popovídat, sestřičky. Mluvit o posledním večírku, který prostě žádný absolutně nemáme. Může se ona u toho povídat, nebo ne? Kam jde? Do práce. Aha. Takže nic. Kam jde ona? Všichni mi teď konc odcházíte, to mi nedělejte.
A tak se pak to musíme sednout. Co tady to ten talíř? Proč to nejde dá prostě pryč, jako? Mě to někdo vysvětlí. A tady jdeš do práce, veď? Takže stávej a tady jdeš taky do práce, takže šup. A jediná, kdo tady zůstane, je Scarlett. Yep. Vaší schránky právě dorazily složenky, dlužíte 7200, mám zase na mezině, hej. Teď já nevím, odnést nebo uklidit, uklidit ne. Doufám, že to je ono. Odnést. Šup, děje něco. Fajn, rozhodla se na správnou stranu. Tak. Uklizeno, zaplatíme účty. Peníze na záchodcích. O přestávce si Tracy všimla, že u umyvadla na záchodě leží peníze. Buď je může bezpečně uschovat do své skřínky, aby nepřišly k úhoně, nebo je může rovnou odevzdat řediteli. Odevzdáme je. Ředitel ocení odvahu, která byla potřeba, aby Tracy přinesla peníze. Pak zahájí 20-minutový proslov a o poctivosti a čestnosti, který Tracy ale už v polovině přestane poslouchat. Ředitel trvá na tom, aby jí čin třídní učitelka přiznala k dobru. Vylepšení výkonu malé, tak to nám měli dát velké. Bitches. Tak, zaplatíme účty. A společenskost nemáme. Major doma. Hele, on vaří, sám od sebe. Co voláme Alice? To nejde. Nezaměstnaný. Tak zavoláme týdle, pak zavoláme tady tomuhle. Jsou všichni mrtví, podívejte, ale všichni jsou opravdu mrtví. Jenom my jsme živí, jo. A Charlotte, to vypadá docela fajn. Tak obstaráme telefonáty, aby to trošičku zvedlo společenskost. Nemusíte chodit, nám stačí ten telefon. A půjde si lehnout. Ne, půjdeme ještě si tady udělat. Hej, ona zase udělala dolku s překvapením, jako kdybychom to furt nejeli do kolečka. A zkoušet oblečení. Výběr oblečení. Tady, tady v tomhle tom překladu, tak se nějak malinko ztrácím. Tak šup, obstarej si telefon poslední. A pojď, pojď, pojď. Podíváme se na tebe. A já bych chtěla dát nějaký outfit nový, jak jsem říkala v předešlé části naší. Naší, jak se jmenuje? Tracy. Já nevím, co se mnou je. A to bych chtěla dát jiný pyžamo, protože máš furt jedno a to samý. A už mě to tak nějak nebaví, tak ti dáme třeba tady tohle. A možná, že bys mohla mít na spaní nějaký culíček. Co je tohle? Já třeba takový to drdol. A tobě se podíváme, jestli si už trošičku stloustla. Ale ona má 3, jo. Jako, že by stloustla se mi, jakoby, co to je? Jo, ten známe. A tohle ten důvod, nevím, že jsem jí dělala. Takže tohle tady trošičku změníme. A je to taky hnusně přeplácený, takže vůbec nechápu, co jsem jí to dala. Tak, je hubená jako prase. Já mám... Co je tohle? Oh! What the fuck? Asi nemám mesh tady tohle. Takže to si budu muset nějakým způsobem pošolichat, co jsem to se dneska stáhla. Tak dáme něco. No, tohle je hezký docela. Tohle je boží. I love it. Něco by se toho dělo k jejímu účesu. Tohle boží. A nějaký... Já mám nějaký nový šortky, které jsou strašně fajn. Všichni dávat nechci, ale nevím, jestli ty šortky taky budou sedět, protože ona jak je hubená, tak má fakt kozí ty nohy. Tohle ne, jsou bílý, jsou tyhle. Ty vole, to všechno úplně taky
taky divný na ní, jak je hubená. A ne, to bych radši fakt dala takovýhle pěkný džíny, jakže to vypadá hodně líp. A tohle ne. Tohle pár docela dobře. A tak něco malinko jinačího. Něco malinko jinačího, co tyhle boty. A když to je zase na tom, prostě tady. Fuj. A to je docela fajn. Dáme šedý, nebo tyhle. Dáme tyhle. Doplňky, tohle to, že by se nám hodilo, nebo něco drobnějšího, jo, začínám něco drobnějšího. A jdeme na ten make-up. A. Co třpitky třeba. Jo, to vypadá docela dost dobře. A. Ji nesluší. Tohle je docela pěkný. Šup, lesk a nějakou pěknou rtěnku. Třeba takovou, já si myslím, že cajk. OK, tak to potvrdíme. Šup, jsme doma. A s jednou jedinou siminkou, která se stejně půjde lehnout asi. A nebo ještě ne, ještě se z ní vysávám energie na maximum. Kde je? Tady je dobrý, fajn. Jak potřeba fakt, aby to losto si vyskylovala. Aby jsme měli aspoň čistou úroveň toho zahradničení. A Scarlett musí za hodinu do práce, no tak ta bude úplně v prčicích. Je hrozně unavená. No. Tak jí dáme ještě prostě nechat si zdřímnout. Dělej! Ne? Šup. Se nějaký za chvilku probudíme, chudáka. A tak aspoň trošičku, aby se vyspala. Tak, musí do práce. A Juliet je doma. A Juliet a Tracy jsou doma. Jsou úplně v prčicích. Úplně. Takže půjdou rychle spát. A já to střihnu, než se někdo vrátí, nebo než se holky probudí. Tam asi je doma. On je taky strašně unavený, ale ještě tady tlosto sklidíme. Proč tady tak pomalu? Šup. No šup. A tohle prodáme. Tohle taky prodáme. A rozjetí fanoušci. Klasická vystoupení jsou skvělá a to samé platí o klasických fanoušcích. Jenže pak se fanoušci seminky Scarlett trochu rozjedou. Když už třetí noc po sobě musí rozánět dav propocených chlapů, dostane Scarlett od manažera klubu rozkaz, aby dostala své fanoušky pod kontrolu. Jinak totiž prý končí, konfrontuje své fanoušky nebo radši začne vystupovat jinde. Promluvíme se s fanouškama. Tak to mě docela zajímá, jak to dopadlo. Vydržajte. Tak, on ještě mu dáme, ať se jde vyčůrat a půjde spát. A jak to dopadlo? Hej, jak to dopadlo? Hej! Jo. Tohle by se mělo tesat do kamene. Nikdy se nestavte na stranu podniku, když stojí proti vašim fanouškům. Fanoušci seminky Scarlett vyběhli ven a... Nestíhám. A na všech fórech a sociálních sítích zkazili pověst, co je tak strašně rozčílilo zhoršení výkonu malé, to jsou blbci. A povýšení na pozici šéfka vývoje, Iris byla povýšena na šéfku vývoje, bude dostávat 88 simulánů na hodinu víc a 874 se vydělá teď konc navíc, takže zase máme nějaký šušliky, jsem ráda. Iris se zvládne asi jenom vysprchovat a půjde si lehnout. A Lukas, ten je na tom relativně dobře. Jsem ráda, že takhle se couvrají jakoby postupně, že mám čas jakoby teď nějak všechny nějak zabavit. Tak ty se půjdeš vyčurat, půjdeš si do suterénu dívat na televizi. Holky pořád spěj. A Scarlett má depku, no, v práci. To jako já.
Tak. On je napjatý? Proč je napjatý? Vlastnost žárlivost. To je blázen, prostě on. Všichni spěj, všichni prostě spěj, všichni spěj. Tak, já si myslím, že jsi v cajku, pojď se ještě vysprchovat a pojď se lehnout. Všichni jsou unavený v té části, jakože... Co je? Kam zdal ty citrony? Plešáku, vrať ty citrony! What the fuck? Proč je ukrát? On fakt vzal ty citrony a ukrat je. Normálně prostě solidně jakoby nám vzal a ukrat je. Ale citrony budou tady. A nech je tam na místě. Nevím, co tě to napadlo, jako. Nechápu, jako absolutně nechápu, proč ty citrony vzal. Nech je! Ti sleduju. Se nám tady začnou mezet věci. A je, a to on možná vzal i tady tohle sto. Ten vozík. Co je? Proč tam nad tím je něco takového divného? No, nevím. Tak, já to asi střenu, než se něco bude dít. A Scarlett je doma. A je na tom fakt mizerně nějak jinak, že jo? Takže se půjde lehnout. A já doufám, že už někdo jako bude vstávat. Holky jsou ještě jako v prčicích, tak já nevím. A já už asi probudím Tracy, protože si chce strašně kakat, nebo čůrat, nebo všechno. Nech ji dáme na záchod, necháme ji vysprchnout. Dáme ji sem dolů, ať si jde vzít jídlo. A půjde se chvilku dívat na televizi a pak ji dáme na jogu. Co se týče tebe, tak tebe taky probudíme. Půjdeš na záchod a do sprchy a na jídelko a tobě dáme třeba tady tohle. Tak. Samozřejmě, že nemají hotový úkoly, ale tak časem. Chr, nespi. Pojď vstávat, ať máme co dělat. Tak, jídlo. Má nový outfit náš. Bych potřeba fakt, aby ona opravdu přibrala, že to je fakt alarmující. Tak za freak doufám, že nikdo z vás nevypadá, že papáte. Tak, má jedno moc na záchodě, to je pecka. Co to je? Tak to bylo silné. Jep. tak co, jak jsi na tom? Vypínáš, fajn, tak pojď cvičit na zahradu. Tvůj nový koníček, ještě o tom ani nevíš. Jídlo. Ona se taky mohla jít koukat na televizi, tak ji dáme tady sem, aby se šla koukat. Fajn, že se bude koukat na dětský kanál nějaký. Nebo na horor. Dosažená druhá úroveň ve wellnessu. A se na ní mrknem. Jak jí to jde. A jako takhle s těmahle teplákama vyčvachtanýma zase tak jakoby hubená není, ale... Je to na ní vidět, taková anorektická. Tak, kluka si vzhůru. Má velký obří hlad. Co dělám, ty máš... vaření na 400, ty bys mohl něco možná uvařit. Hele, vypadněte tady odsaď všichni. Vařit. Hej, on něco uvařil. Vezmeme si jídlo a uklidíme to. Alice, prosím. Plešáku, prosím. Tak. Ty jsi vzhůru, s kým se povídáš? S Alice. A proč vyprávět nehoráznou historku? A ty jsi na tom docela relativně dobře. Necháme tě vysprchovat a na záchod dát. A potřebuješ jídlo. Tak třeba na čos. Pojď se koukat dolů na telku. Přepínat kanály. Pavouk tady není, ale už jsem ho jednou našla ve hře. Měla jsem ho
A asi nemusí být jakoby furt. Ona má hlad. Ona je fakt divná, Freaks. Jakože fakt je divná. Teď před chvilkou jedla. Tak ji prostě přežerem, no. Už toho mám fakt dost. Ty seš cajk. Ty seš cajk, o tebe postaráno. O tebe taky. O tebe taky. Když ne, tak zase úplně. A tak, budeš jíst. Malá se kouká. A je 5:48. Nic tak za koušení pojedou do školy. Já nemají hotový úkol, že jo? Oh my god. Běží domácí úkol. Tak, všichni jsou tady teď v kuchyni nasečkovaný. Of horse. Of horse. Co je? Můžete myslíte, co to jako bylo? Tak. Chci kousek. Je tady bordel. Je tady bordel, Tracy. Tak. Já chci fakt přežrat. Co se mi asi nepovede. Co ty? Záchod. Sakra, sakra. Je potřeba někoho, s kým bychom se mohli promluvit. Stěžovat se na milostný život. Are you fucking kidding me? Tomhle malému roztomilému dítěti se stěžovat na milostný život. Tak. Ona to snědla. A přežraná prostě mi přijde, že není furt. Tak se ještě vezme to ten kousek. A bude se s ní povídat. Paráda. Takže jí to přidá hezky společenskost, všichni se hezky baví a je to fajn, je to fajn. Jsem strašně ráda, že tady máme tu kuchyň, protože si tak krásně můžeme vzít a jídelko. A ty máš taky hlad, takže půjdeš tady dolů nejdřív na spršku, záchod a jídlo, na čo se šiknou, si myslím, že tajčíček, jakože taky cajčík. A půjdeme se podívat nahoru. Hej, what the fuck? Proč nemůžu na ně kliknout? Hej, freaks. Hej, freaks, já tam mám nějaký rozbitý. Tak teď nevím, jestli mi to bude fungovat. Fuck! Už? Ale nefungovalo mi to. Jste každopádně viděli. Záchod. A holky si asi povídají? Nebo nepovídají? Kde je ten talíř? Kde je ten... Je to nějaký jakoby hrozně blbná, nevím, co se děje. Škola. Škola. Běž do školy. Proč nejde do školy? Má nemocenskou dovolenou. Aha. Má byla nemocná. To nevadí, tak půjdeme pařit s ní. Trvat příšerku z nicoty, lekninu. Lekninu. Mohli jsme pozvat toho chlapečka, jakože. To je jeho kámoše. Tak tohle to necháme, bej. Ty nejdeš do práce. Taky nejdeš do práce, co potřebuješ. Vyplňovat zprávy. Tak, budeme vyplňovat zprávy. A ty se potřebuješ fakt najíst. A potřebuješ dosáhnout úroveň housle. Takže potřebujeme housličky si vzít a budeme cvičit na housle. Což mě úplně teda strašně sejří. Ale co se dá dělat? Nic. Tohle dá pryč. A jde do práce. Paráda, to je skvělý. Tlost to ještě uklidíme. A necháme jí jít do práce. Vylepšení známky. Blíží se velká písemka z dějepisu. Tracy sice látku dobře umí, ale potřebovala by opravdu dobrý výsledek, aby si vylepšila výslednou známku. Měla by písemce dát tolik pozornosti jako obvykle nebo učení věnovat všechen svůj čas. Učit se hodně. Tracy se maximálně soustředí a nastuduje si všechen dostupný materiál. Vyplatí se to. Má tak nejvíce bodů z celé třídy. Učitel jí pogratuluje k dobře odvedené práci. Vylepšení výkonu malé. Tak, výkon máme.
a ona potřebuje programovat, každopádně já asi šoupnu tak do práce. A já se s váma tady rozloučím, doufám, že se vám ta část líbila, jestli jo, tak mi dejte palce nahoru, palce nahoru, palce nahoru. Mějte se úžasně, skvěle, krásně, nejkrásně, hrajte si míky. A příště se, ahoj Flix, ahoj, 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 ahoj.